A prosím klid, protože náčelník nebude mluvit do mikrofonu, ale jen tak na holo a už ho dneska bolí v krku. Jenom v krku, tak. Takže, to bude ono jest. Zeptám se vás na novinku, jako chce někdo protestovat. Petříček, pojď sem, já to s tebou vyřeším. Takže u nás se neprotestuje, takže bez protestu. Takže já jsem Martin Hovorka, Brno. Ne, Brno. Ne, 42. Otočí. Dobrý, a jde dobře. A co dá? Jde tebe pištní synu. To jste nelepil tedy, určitě. Stonto! Stonto! Pro fotu! Jde tady Michaela s člověkem. Místo druhé. Láďa Zálíš, Bromov, Hulti Benzíc, 70, 90. Dobrý Zálíšák, dobrý, děkuji. Načení Načeníkovi. Děkuji. Já děkuji a chtěl bych vás všechny pozvat ještě 18. pátý. Měj za to bez něco se nám Dobromova. Ne, vítám. Na Memorial Big Show. Je to květen. Dostaneš prostor, ale můžeš ještě jednou. Už ořezanej, neboj se. Místo první. Dušan Ritz, Apollo Prostřední cesty, Farek K9, 87. Ahoj, zase náčelník, to je tak dobrý, toto. Nevidíte jenom tak, jako. Ale oni mají malýho náčelníka, máme velký. Někdo musí mít ten handicap, ne? Vítostí, udělujeme jenom jednu zemu, přestože jsme se podali, tady jsme viděli, tím, že jsou vítosti. Ale nejvíce nám tentokrát viděl, že to z té pomalejší kategorie a sice Angula a Angula. Je to pan Josef Bůhita. Bravo. Takže předávám video a no ještě jednoho. Dobí se blesk, ty koni. Do kameru. Já za to nemůžem, že to taky pomalé. Peníze, takže jsme prostě vybrali do žáky. A sice tentokrát se nám líbil Street Fire MK9, na kterém létal vybíral. Takže ten se nám líbil nejvíc a je to pan Ondřej Škarka. Pojď tu.
nevím, jestli to tolik dá víc na jehu. Ale bude. Ale to bude nějak dobrá. Takže on ty... Na věci ho, na věci ho. Tak dostaneš takový putovního, ne? A za rok to dovezeš, jinak dostaneš do řeky. A tohle za rok dovezeš slepenku, jo? Dobrý. A jediný vrtulník, který byl v bodované části soutěže, tak Kajová, takže zde kuchář, pocen. Tak jsem se rozhodl, že udělím letos dvě ceny. Prostě jo! Rychle tady prolétl a zase odlétl, ale hrozně se mu líbila tady ta VIL-18, která tady někde je. Neví čí je, neví kdo to vyrobil, ale dám mu cenu, takže pojďte sem, co to je. VIL-18, tady je tam jeden pěkný. Tak. Muzikus. To je tvoje. To je tvoje. Pozor, to není moje, to je srfťáka. To je srfťáka, to je srfťáka. Srfťáka, to je srfťáka. To je srfťáka, to je srfťáka. To je srfťáka. Takže předej srfťáku. Tady se má výkony. Budeme drahé. Ale to světlá srfťáka, nikdo je dneska. Jaký pleš. Co to chtěl říct, že to bude Švýcarové, jo, přesně. Ne, to nechce, to je dost kříží, ale to co se tím říct. A to je zase mě gota. Nevím, čí to je, tam je ten hloupoštík, ten velký. Ten děl. Rovně, no. Jirko! A jinak opakují 18. května v Roumov. To je ta reklama, to nemožíte. Ale měl bys vyhlásit komerční přestávky někdy. Vašiči, kde? Je to tak? Dívaj se, kolik máme tady. Takže zkusíme vyhlásit Eduardy, zase Helke, ve 20. Zdenek, ty radíme, ty píšeš, ale to je hrozný. Já půjdu, já můžu, já můžu, já můžu, já můžu čísla. To je strašný. Já mám to. Tady je Kučovský. No, tak ten. Zdeněk, jo. Zdeněk, no. Zdeněk. Daniel, to je zástupce naší duchovcovské sekce v našem klubu. Sice nevypadáte, to vyžíme duchovce, jako jo, psa neleky. Přestože se nepřihlásil, tak jsem rozhodl, že letošní cenu Renta Cupu obdrží pan Jiří Zelený. Okay. Já ho přeju, tady máš cenu, aby se to vyfotil. Vážení přátelé, dovolte, abych vás upozornil, že jsem tenhle ten přístroj ještě v životě díky Bohu nepotřeboval. Neříkám znala? Pane, bys měl z čeho lentat to pivisko. Hned se mu toho dokou moc, hned se pustí moc. Dobře mu simulovat, to nevadí. A teď přistoupíme.
tady k tomu, tak ještě uděláme moderní výstavky, takže rádi budu. Já jsem ho sem přivez, já něco splatil. Co ty spotřeba? No máš za to, že jsi tam tak dole páčil. Já to zatloukala 12. ročník. Je to za model s československýma znakama, to model československé produkce. A jeho majitelem nebo vědcem tohoto memoriálu letošního je Pepa Rudicha za AN2 v Červených barvách. Tak děkujeme. Takže, z mé strany vše. Já tomu nerozumím a bylo to, tam to je takové německé auto s přívěsem. Děkuji vám všem, kteří jste přijeli. Jsem rád, že jste přijeli a doufám, že se příští rok 14. možná to vychází, že se tady setkáme znovu. Ještě rok děkuju. A se pár let začíná na chvilku koníčka, jak obvykle. Takže... Zde se do.